Ahoj, já vás vítám u mého dalšího videa, respektive u dalšího unboxingu. Jelikož já mám celkem unboxingy v oblibě a velmi ráda něco otvírám a takhle ráda dostávám dárečky a prostě znáte to. A vy, co mě sledujete, tak určitě taky, jinak byste na mém kanále ani nebyli. No a v tomhle videu si budeme otvírat krabičku. Krabička je něco, co dřív frčilo pod názvem třeba Ladybox, Beautybox nebo něco takového. A vlastně jsou to krabičky plné produktů. Vy si vlastně zaplatíte krabičku za nějakou částku a vy v ní dostanete něco, co nevíte. Dává to smysl to, co jsem řekla? No prostě dostanete produkty, ale nevíte jaký. Tohle mi přišlo vždycky super jako dárek pro někoho, když nevíte, co vymyslet a chcete dát něco pěknýho. Takže jsem ráda, že mi Flip G napsala s tím, že by mi poslala tady tuhle krabičku, protože já samozřejmě vždycky ráda něco dostávám a ještě k tomu nevím, co tam je, takže to mám zároveň i jako překvápko. Takže se na to může mrknout. Já jsem to vyndala alespoň z té velké krabice, ať tady úplně zbytečně neotvírám něco, co vlastně nepotřebujeme tolik vidět. No a v krabici byla tady tato nádherná krabička. Je růžovoučka, tak jsem se alespoň trošičku sladila. Krásně se třpití, určitě jí tady najdu místo. No a mohli bysme do toho mrknout. Tak já to tady rozbalím. Rozvážu. A otevřu. Tada! Tak jako první je tady dopísek. Můžu ho sloupnout nebo ho musím... No, to prostě radši udělám nějak opatrně. Tak. Vyndám si dopísek. Milá Evženie, právě drží v pořadí již druhou krabičku. Tentokrát inspirovanou létem a prázdninami, které jsou v plném proudu. Doufáme, že ti produkty přijdou vhod jak doma, tak u vody s přáteli. Pokud bys o krabice chtěla říct svým sledujícím, budeme moc rádi. Přejeme ti, ať ti krabička dobře slouží a dělá každý den radost. S láskou krabička. Opět krásně to voní všechno. Oh. Teď mi s toho vypadly ještě medvíci. Já si rovnou jednoho dám. V každém případě si určitě myslím, že by nebylo špatný vždycky dělat nějaký ankety přímo objednávajícím. A děkuji jim to třeba vždycky sedne na pleť a podobně. Ale nevím, jestli to tam třeba už mají nebo ne, protože já jsem to přece neobjednávala, ale bylo mi napsáno, tak třeba to tam tak je. Já to rozevřu a... Olala, takže první věc, po které sáhnu, a vždycky jsem ji chtěla zkusit, ale bylo mi vždycky líto za to utrácet, tak je to tady tahle micelárka, tuším. Jo, je to micelárka od Biodermy. Fakt jsem ji vždycky chtěla zkusit. Je to prostě věc, která je celkem dost populární už hodně dlouhou dobu a já jsem ji nikdy nevyzkoušela. No a další věc, co mě hodně zaujala, tak je tady tento balzám na rty. Ten vypadá parádně. Úplně mi to líto rozdělávat, to asi zatím nechám tak. Pak je tu další balzám na rty, ale ten už možná rozdělám. Mě to je ale vždycky líto, když je to zalisovaný. Nemám ráda zalisované věci, protože jde pak poznat, že to rozděláte samozřejmě. Radši krabičky, protože ty jdou vždycky zavřít. A ježiš, to je božsky voní. Tak tohle je super. Taky jak nějaký bombóny. Je za poslední dobu všechno voní jak bombóny. Jo, ani jsem si nevšimla, že ten balzámek má SPF 30. Takže parádka. Další věc, co mě celkem zaujala, je... Aha, tady je zrcátečko. Takže tady máme zrcátko s plameňákama. Ty teďka celkem dost frčí. No a pak tu máme plameňáka osobně. To je perfektní věc. Až na to, že já neumím skoro nic nafukovat. Já nevím proč, já neumím prostě dýchat. Ale tohle bych mohla zvládnout. Jo, dobře, tohle šlo, akorát jsem to celý za otrtěnky. Takže tam máme takovýho parádního plameňáka. Dále tu je opalovací mléko od Sebamed, 30. Úplně mě mrzí, že mi ten, že tu krabičku nemám dřív. Protože jsme byli v Itálii a tam jsme tohle potřebovali jako sůl. Nakonec jsme skončili stejně úplně spálený.
Věci od Sebamed miluju, protože jsou vhodný i na hodně citlivou pokožku. Já se na to mrknu, aspoň ať vidím, jak to vypadá. Takže takovýhle opalováček. Pak jsou tu dvě věcičky od Rituals. Nebudu se snažit to vyslovovat, nesnáším vyslovování věcí anglických slov. A tohle by měl být... Tohle by měl být sprchový olejček. Olejčky sprchový mám strašně ráda. Trpím na suchou pokožku, takže já potřebuju hlavně sprchový olejčky. Já používám teda teďka jeden od Kiehl's, takže aspoň budu mít zase něco novýho. A tohle je sprchový gel pěnový. No a je tu naprosto skvělá věc a to je tea tree oil. Čistý 100% olejček. Já jsem teda nikdy 100% koncentrát neměla a nejde mi to vytáhnout. Já jsem měla takový gelík z tea tree oil na pupínky a to byla naprosto skvělá věc. Pokud vím, tak tea tree oil má různorodé využití, jak třeba na dezinfekci a podobně, i na dezinfekci místností. Pokud máte třeba nějakou vonou lampu a tam si kápnete, tak by vám to mělo vydezinfikovat místnost, teda aspoň tuším, že to tak je, nechci úplně kecat. Takže z toho to mám naprostou radost. V každém případě tady tento 100% roztok by se měl míchat s jinými oleji, takže pozor na to. No a pak tu máme takovou dekorativku a tou je Revlon. Nikdy jsem od Revlonu nic neměla, abych pravdu řekla. A zrovna ty barvičky nejsou úplně můj vkus. Možná kdyby tam nebyla ta modrá, tak jo. A je mi to líto rozdělávat. A třeba i tak to využiju. Vím, že v první krabičce byla NYX Lingerie, jak tak se tomu říká. A to by mě třeba zajímalo, to bych ráda vyzkoušela. Ale tady tohle prostě úplně to není prostě pro mě, což mě fakt mrzí. No a poslední věc, to je lak na nechty. Já bohužel si nechtíky nelakuji, takže to bohužel nevyužiju. No a abychom si to tak nějak zhrnuli. Asi jakože úplně největší radost mám z micelární vody, pak z toho tea tree olejčku a z balzámu Narty. To jsou prostě věci, které úplně fakt jakože těším se na ně a že budu používat. Pak asi zbylý věcičky, jako třeba tady ty olejčky a mléko opalovací, tak to jsou věci, které se prostě nestratí. Určitě ráda po nich hrábnu. No a jako toto, jen škoda, že nemám bazén. Frede, budeš si s tím hrát? No to by bylo pro tady tenhle unboxing všechno. Doufám, že se vám video líbilo a že jsem vám ukázala třeba zase něco nového. V každém případě mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu a budu se na vás těšit zase u dalšího videa. Mějte se krásně. Vaše Evžu.